Zdar lidi, vítejte u dnešního trade recapu, nebo Star Filipe, protože se na to dívám hlavně já. Teďka máme tady dneska, počkej, vidíte to? Jo. Dneska jsme vzali los. To byl ten trade, který nevyšel. Řeknu vám, proč jsem ho vzal, proč jsem ho nebral, bla bla bla, jdeme na to. Takže, top-down analýza. Co vidíme? My vidíme, že jsme šli sem, respektovali to, dělali jsme rebalance do čeho? Do equilibrium. Všimnete si jedné věci, já vám ji řeknu. My jsme ještě předtímhle nebyli v Equilibriu, ale hodili jsme tohle fair value gapu a tenhle je jakoby breaker, nebo order, breaker block. Jo, tady si řeknete, OK, pohoda, super banger. Tak, jo, jenže všimněte se jedné věci, já jsem enteroval ještě předtím, než jsme se dotapli do toho Equilibria a my jsme v tu dobu, ježiš, jsem to překlikl. A my jsme v tu dobu už dávno jakoby na S&P byli v Equilibriu. Jenže já jsem tak nějak říkal, že já si myslím, že na open market vezmeme London Low, což je tohle, jo, a že tapneme do, teda hovno tohle, London Low je tohle, což jsme vzali, a že tapneme do Equilibria. Hádejte, co se stalo. My jsme vzali London Low, ale netapli jsme do Equilibria. My jsme tapli do 5 minute fair value gapy a já jsem enteroval. A mně pak došlo, že jsem kretén, protože my jsme tapli do FVG, což je jenom důvod jít níž, logicky, jo, protože jsme ji neprorazili nic, tady jsme byli ve fair value gapy, tady ten entry byl úplně nonsense, takzvaně, jo, a to nás dalo níž do toho Equilibria a potom se nám stává ten správný pohyb, což je teď tady, jo, jakoby entry správný měl být zde, tady. Potom to change in state, jako samozřejmě mohli bychom čekat, jo, pak bychom ten entry měli znova stejně asi tady, jo, protože já bych tapnul tuhle fair value gapu, takže maximálně, no, chápete, jo, order block, boom, jo, je to, hele, je to škoda, každopádně už víme, proč jsme udělali chybu, jak jsme udělali chybu, takže tak, já jsem věděl, že půjdeme nahoru, činilo nám to k tomu, ale nevadí. Doufám, že jste tohle pochopili, tohle byl kámo nejrychlejší trade recap na mém světě. Ale myslím, že to stačí. Takže se mějte hezky, užívejte života, bambino. Jo, ještě vlastně vezmu, proč jsem to vzal. Ještě vlastně jinak, já to ještě dodělám, že jo. My jsme šli dolů, jo, vzali jsme ten low, ale S&P ho nevzalo, jo, ukážu. MIS. My jsme v tu dobu, už jsme ho vzali, ne? Jo, jsme pak vzali tu vodu. A dokonce, hele, takže my jsme v tu dobu byli tady, jo, tady máme ten low, a v tu dobu jsme byli tady, takže tady, a tady jsme ten low nevzali. Potom jsme ho teda vzali někdy tady a to nám udělalo další SMT, což je asi ten důvod, proč to teďka leze nahoru. Jo, takže měli jsme SMT už, pak jsme měli jsme sweep, pak jsme měli change in state, já jsem si říkal, že jo, kámo, tohle je ta manipulace, hovno. Tohle je ta manipulace do Equilibria. Jo, tady byl ten change, entry, boom, nechali bychom to a win. Za chvilku by nám to hitlo TP, jo. Je to škoda, bohužel, hele, tady by byl fakt pěkný, ale to nám nevadí, protože chyby se stávají, my se z nich naučíme. Takže díky, že jste se dívali, tohle je všechno, mějte se hezky, uvidíme se zase příště, zatím čus.